M Radio. Nechte se naladit. M Radio. Didi la la la, nebo lidi da da da, nebo šnipy klipy kňa papápt. Hej, uznej, že jsem vybral krásný podkres k tomu, že to nechvětovat Zemana. Jeho jenom troška. Dan udělal vtip hezkej. Jedinej. Tak, my chceme teda říct, že za chviličku, během několika vteřin se pustíme do imitace Zemana, ale pro vás informace, napište nám, koho byste ještě chtěli, aby jsme ho imitovali a v jaké situaci. Ano, je to nejlepší, protože my s Karlem jsme zkušení imitátoři, nikdy v životě jsme to nedělali a neumíme imitovat vůbec nikoho, takže to je vlastně jakoby základ toho celého dnešního vysílání. Tak, a Dane, my jsme se ještě rozhodli, že si toho Zemana jakoby trošku zpříjemníme. Nebo... Ano. Pozvláštníme. Ano, uděláme improvizaci a uvidíme, kam nás to zavede. Budeme se s Karlem střídat po slově. Přesně tak. To znamená, ne po slově. Budeme dávat slova nebo dáme třeba větu? Dejme po slově a uvidíme. Dáme po slově. Takže po slově. Nebo když to budeš cítit, že to chceš posunout, tak dej třeba ty slova dvě, ale jinak dejme jako po jednom slově. Jo? Okay. Dobře, takže vrhneme se na to. Jdeme na ní. Podívejte se. Ráno jsem se probudil. Vstal. Sem. Našel. Sem. Si. Jednu. Flašku. A otevřel. Sem si jí. Potom. Sem. Jí. Celou. Vypil. A otevřel. Sem. Si. Další. A tímhle. Počine. Tempem. Sem. Ten. Pokračoval. Celý. Den. Až. Do. Večera. Ne. Do rána. Ne. Až do jedné. V noci. Hodiny. Odpoledne. Abych. Si mohl. Ožralý. Pustit. M Radio. A poslouchat. Daniela Čecha a Karla, nevím, jak se jmenuje. Hinka. Takže musím říct, že se mi chce na záchod. Naschledanou. Tak máme za svou imitaci Miloše Zemana. Mně se strašně líbilo, jak při té improvizaci, když řeknu něco jiného, než ty očekáváš, tak řekneš, ne, to tam nepatří. Já chci, aby si řekl něco jiného. Karle, to je improvizace. Jo, takhle, aha, dobře. Hele, úplně mě to nedošlo, ale já myslím, že se nám to podařilo. Jo, to asi tak, zavedeme zase. Takže jo. Máme za sebou Zemana a jdeme, hele, zkuste Karla Schwarzenberga. Jo, tak ten bude podobný asi, no. Jasně, nevadí, pište další, jdeme na to. Tak a jo. Nyní, Dane, co pustíme? Pustíme tam nějakou písničku, tak já si musím udělat překlik, takže vlastně nevidím teďka do toho správného okýnka, protože... Je to Kylie Minogue. Kylie! To ty mě kylíš, Karle. Ty mě kylíš a ještě mi řekni... Písnička Locomotion. Locomotion. Co znamená Locomotion? No, Locomotion, já bych to... Že následující pořad není vodný Locomotion je to lokomoto pohyb. Tak jo, jdeme si ho pustit. Fight.